Ve Frýdlantu nad Ostravicí na Frýdecko-Místecku od rána hoří pila. Požár se hasičům podařilo dostat pod kontrolu a plameny se už nešíří. Vyhlášen byl 2. stupeň poplachu a z nedalekého nákupního střediska se muselo evakuovat 75 lidí. Nikdo nebyl zraněn. Na místo se podíváme živě za Kristýnou Prokešovou. Kristýno, velké komplikace dopoledne způsoboval hustý kouř. Jaká je situace ve městě teď? Střecha ještě stále hoří, jde vidět plamen, ale toho kouře už je o poznání méně a i díky tomu jsme se my mohli dostat sem o něco blíže do areálu. V té budově mělo svou dílnu několik různých výrobců. Mluvili jsme se stolářem, který měl prostory v nájmu 19 let a byl to jeden ze 4 výrobců kulečníků v Česku. Řekl mi, že teď už mu nezbyla ani vrtačka. Jednotek hasičů je tady také o poznání méně. Ty velkokapacitní postupně odjíždějí, zůstávají tady okolní místní hasiči, ti frýdlantští tady požářiště budou hlídat i během noci. Ptal se na město, to už je o dost lépe průjezdné, dopoledne ta situace tady byla ale velice nepřehledná i kvůli tomu, že na silnice vyrazila velká spousta svátečních řidičů. Na místě taky byla chemická laboratoř, která měřila škodliviny v ovzduší. Ta situace i ta potvrdila, že ta situace už je teď lepší. Hasiči taky vyzvedli několik tlakových lahví a ochlazovali je. Ani toto nebezpečí už by hrozit nemělo. Předběžně taky vyčíslili škodu, a to na 7 milionů korun. Ten zásah byl náročný v tom, že se poměrně rychle šířil právě po střešní konstrukci. Zároveň nebylo možné ze začátku bezpečně vstoupit dovnitř, takže jsme museli zasahovat výhradně z výškové techniky. První hasiči dorazili na místo do 10 minut od ohlašení události. Jsem šla se projít s Eny, s psem a právě, že jsme viděli strašný dým od tam už a nešlo vůbec ani na krok vidět. Vám řekli, že se máte jako evakuovat? Ano. A co teď děláte? No, balíme maso, výrobky, ať se to neskazí, je elektrika zastavená.